Tak, už jsem tady zase samozřejmě, já jsem samozřejmě Sir J a vítám vás u dalšího J-playe. Takže, co na zbyt? Jdeme na to! Tohle je samozřejmě nový J-play, na který se právě díváte. No a co si tady dneska budeme hrát, co si tady zahrajeme? No, tak dneska je to samozřejmě The Crew 2. Tak, já jsem rád, že jste tady všichni samozřejmě, jsme se tady takhle pěkně sešli. Každopádně já už tady mám pro vás připravený samozřejmě prostředí. Takže já si to hned takhle přepnu. Tak. Výborně, tak teď si to tady takhle zapneme. Tak mrkneme se na to, thanks for your patience, synchronizing content. Tak doufám, že to, už to tady je. Já si chviličku, vydržte. Tak. Tady jsou nějaký nový nabídky, tak se na to podíváme hned. Podíváme se na nový nabídky, co tady mají pro nás. Zimo, co je tohle? Aha, to nám nabízej. Loď. Korvetu. A letadlo. To nevím, to nechceme. To máme na ten den nezávislosti, na ten summit, že máme minus 20%. Tak, tohle to je. To není úplně dobrý. Drift Expert. Liberty. Tak já se obávám, že tady toho moc není. Za peníze. Tohle to a tohle to. Tak nic, nabídky nic moc. Mrkneme se na autíčka. Ale ne tady, mrkneme se tady. Mrkneme se tady do toho katalogu. My předtím jsme si tady chtěli koupit nějaký autíčko. Musím těšit, že mám zůstanu tady to na ikon 1000. Ty vole. No ale to si ještě kurecky dlouho počkám. Tohle mám. Summit River, to nemám. No, není to špatný, když v tom zeleným. Taky Summit River, Divo Magma. Tohle bych chtěl. Bugatti, ale tohle to je docela zajímavý. Bugatti. To Veyron.
2016, ale já mám takový pocit, že já mám, že já dokonce mám tohleto 2019, to bych chtěl teda, no. Ale já mám 2019 tady, to je moje, to vlastním. Takže nevím, proč bych si kupoval 2016 za 2 miliony, to fakt nebudu. Ačkoliv tohleto je takové jako základní verze. Chiron za 2,5 taky ne, na to ani nemám. Ale musím vám říct, že tohle bych teda chtěl. Mrkneme se na to, půjdeme si ho projet aspoň, protože si myslím, že tohleto stojí za to. Test drive. No, jako nevypadá špatně, to vám můžu říct. Ale že by to byla nějaká extra pecka. No, jako není to špatný, určitě to není špatný a určitě o tom budu přemýšlet, ale co se tady tom z tohohle týče, tak nevím, jdeme dál. Asi si to projedeme dneska to bude taky informativní asi. Projedeme si to všechno, tohle to určitě nechci. Tohle nechci. Tohle vlastním. Tohle nechci. Tohle nechci, protože tady máme na Icon 700 tady Vard. To znamená, nebudu si kupovat tohleto za 400 litrů, když tady dostanu tohleto na Icon 7. Teda Icon 700. Ačkoliv tohle je Street Race, možná by to stálo za to. To je tohle totiž Drift Edition. A tohle to je Touring, takže tak, tohle to teda ne. Takže nevím, no, s tímhle si to ještě rozmyslím. Jako 400 tisíc, jakoby není moc. A v podstatě je to ta samá Acura. Uvidíme. Alfa Romeo to nechci, to taky nechci. Tohle se Season Passem. Počkejte, ale můžu si to i koupit. Ale toho nomáda, tyve, nemám toho nomáda už. Nevím, tohle mě neláká, tohle mám. Vulkán, to jsem vyhrál. Jo, je to tak, tohle jsem vyhrál. Nad jedním týpkem. Tohle nechci. Tohle je docela hezký, ale nechci. Tohle je pecka teda. Ale tohle je Touring, no. Nechci. Tohle mám. Tohle je pecka. Tohle je pecka, ale bohužel to nemůžu mít. Tohle vlastním. Tohle nechci, tohle taky ne, to je zebra, tohle taky ne, to popojedem. Tohle nechci. Tohle moc taky nechci. Tohle mít nemůžu. Teď jsou tady motorky, ty ani moc nechci. X6 nechci. Tohle taky nechci. Tohle taky nechci. Z4, no tato je docela zajímavá, ale asi ne. Víte co, musí to být naprostá pecka. Třeba něco jako tohle. Trošku si to projedem, ne? Tohle, do tohohle bych docela penízky vrazil, ale... Vydržte, já jsem přepnul do Windows omylem.
Dělej. Roll me another, I'm frozen. Can it get deep as the ocean? Trying to stay up with them dozen. A kompam teda neuvěřitelně vaří. No, tak už sakra. Tohle jako vůbec není špatný auto. Vůbec to není špatný auto. No, necháme se ještě v záloze. Já se teda podívám do toho Arielu, katalog. Ariel, protože to jsem chtěl tak, tohle to. No, nemám ho, no. Ale já ho asi nechci tohle 100, 530, to se radši koupím toho bavoráčka. Tak, kde jsme to tady byli? Bavoráků. Jako, víte co? Jako, já bych si docela dal říct i tady s tím. Mrkám se tady na to ještě. Máme čas. Ne bílý, ale já bych si ho vytunil. No, jako není špatný, vůbec není špatný. Hele, ty vole, víte co? Já si nějakého kabrioleta pořídím. Protože přece jenom je léto, prostě. Takže bavoráci, jo, takže pamatujte si bavoráka. Buď teda tuhle tu Z4, ale spíš bych teda. Tenhle by byl dobrý, já ten mít nemůžu, no. Takže buď tady tu Z4, anebo, což je asi lepší, asi tady toho bavoráčka, toho tu i8 Roadster. Pokrneme si ještě na rok, tohle je 2018. Tenhle bude mladý, 2019. No. Ale mě tady tam přijde lepší. To je hezčí, no. Nic, jdeme dál. No, tohle bohužel, to bych si koupil, ale na to nemám. Potřebuji ještě 0.5 mega. Tohle je bomba. Teda ale tohle je pecka. jdeme si to normálně projet. Tohle je naprostá pecka. Já nevím, kolik to přesně teď si už to nepamatuju, kolik to stojí 1000, ale tohle je naprostá raketa. Tohle je raketa. Jako, ale tohle se asi koupit nemůžu, ale je to naprostá pecka teda. A nevím, kolik stojí, ale to hned zjistíme. To už si radši kupím opravdu toho bavoráka, no, nějakýho. Tohle je hezký, ale to kamárko, já ho mám v téhle verzi, pak mám ještě, no, pár, už žádný kamáro jiný nemám, ale. Mám třeba v téhle verzi, že jo. Tohle je hezký kamárko, to je starý hezký kamárko. Tohle mít nemůžu. Jaký kamáro? Ale tohle vlastním kamáro. A to je pecka. To musíte říct, že tohle je fakt naprostá pecka.
Jo, takže tohle Camaro, a to mi naprosto stačí, je to street raceový auto. No, tohle zajímavá korvetka, jenom 174 tisíc. Za 180 tady ta dobrá. No, pak je ještě v kurze tady to, ale to je 1 252 000. Ale můžeme to jít projet. Tahle korvetka by nebyla špatná na léto, no. To si budem. To si budem. Ta by byla pecková, no. Ta by se mi líbila, ale ona stojí strašně moc peněz. Jo, jo, korveta, ona by se mi líbila, ale fakt stojí strašně moc peněz. Strašně moc peněz stojí. Takže jdeme dál. No, tohle bohužel mít nemůžu, tohle to by byla pecka, to je vlastně ta samá korveta. Taky convertible a ještě Kishimu Long Range Edition, to je pecka, no, tu mít nemůžu. Tuhle můžu mít za 450, ale není... Ta je dobrá, no, 2020, tahle to je 2019. No, tahle je novější, tu bych klidně vzal, ale víte co? Mám lepší auta, které nejsou ty roadstry ani to. Tohle je bomba. No, radši bych tohle, to taky nemůžu mít, to je bomba. No, tohle je bomba. No, v téhle verzi bych to radši, no, ale bohužel. Takže hledáme na léto. Tohle mám, to je pecka. Tohle bych chtěl, ale to bohužel, no. Tohle je naprostá bomba. To už, to bych koupil už jenom jako z plezíru. To je fakt bomba. 2021. Tachenko Ice Hunter. Nějaký ruský prostě... Brutál. White boy, to nevím. Tohle z nostalgy bych docela i koupil, ale za 400 litrů je to dost. Tohle je bomba. Tady není cena vůbec. Já to nemůžu mít, jo. Vždycky je cena a tady u toho není vůbec nic, ani cena nic, ale já si myslím, že s tímhle tím autem už jsem tady něco jel, já ho asi nevlastním, ale můžu si ho takhle jenom půjčovat nebo co. No, já ho někde jakoby můžu mít, ale nemůžu si ho koupit. Tohle to jsou klasický Challengery, no, to je jasný. Dáme kabriolet na léto. Tyvo, tohle je bomba. Tyvo, tak tohle musím projet. Tak dělej. Tohle je teda bomba, tohle je bomba, i když to není kabrio. Jako kdyby to bylo kabrio, jak to asi vezmu hned, no. Ale podívejte na to. Smoking weed, standing on a couch, and they cool with it. Got super racks, y'all know super whack. Hennessy XO, I don't really do the black. Smoking blunt, I don't ever do the black. Where the way to act, or the bottle club, super pack. Stars in the black, OG, we don't act. Bad babs in the club, perfect. Standing on the couch, back to the back. Look around the club, club, super pack. Club, super pack, club, super pack. Club, super pack, club, super pack. Standing on the couch, hat to the back.
Ty, je to fakt bomba. Tak jsem ho koupil. Dámy a pánové, koupil jsem autíčko. A asi ho vytuníme trochu, ale... Jinak ho necháme v této verzi. Nastavíme jako favorite. Mrkneme se na to, jestli se ho můžeme nějak vytunit. Kejte, jo, tady nejsou žádný oblíbení. Tyve, co ta Coca-Cola, sakra, no tak to, ne jako ne, že bych si to na to dal, ale tyve, jak je to napsaný, tam se někdo hodně snažil, ale docela, jako takhle, docela mu to šlo, ale tohle je síla teda. Já bych to chtěl nějaký hezký, víte co? You ain't got, you ain't got, you ain't got, say less.
To je konec. Jo, tady ne, to nechci. A tam bych si musel udělat svůj. Teď to trošku projedeme, ale myslím si, že to necháme asi tak, jak to je, no. Možná. Tady nic není, tyhle. Tohle už jsou ty klasický, no. Jsme v podstatě na začátku. No tak sorry, že jsem vás držel, ale necháme to tak, jak to je asi, protože tady bohužel nic jakoby není, tak, no a ještě teda, no ale je pravda, že čas už se nachýlil, takže já si myslím, že pro dnešek by to možná mohlo stačit. Takže já doufám, že jste si užili The Crew 2, dneska byly jenom takový orientační, jak já říkám. A každopádně já jsem Sir Jay samozřejmě, to jste poznali. Nicméně dnešní J-Play samozřejmě teda končí. Doufám, že jste si ho užili jako já. Příště možná koupíme nějaký kabriolet, si myslím, to bychom možná mohli. No a uvidíme se příště u dalšího J-Playe zase každopádně a do té doby se mějte božsky.